Nazdar, já jsem Bestia a vítám tě u Bestieho rychlovky. Je to série zaměřená na free-to-play hry na Steamu, to mám osobně odzkoušený a můžu je doporučit. Dneska pro tebe mám úžasnou RPG hru. Path of Exile je v podstatě multiplayer Diablo zdarma. To je asi vše to, co potřebuješ vědět, pokud znáš Diablo. Na začátku si vybereš jednu z 6 postav, každá z nich má jiný preference, jiný styl boje a jiný vizuál. První prologovou pasáž si musíš projít sám, ale trvá to bezmála 5 minut, než se probiješ hordama nemrtvých a zabiješ bose. Potom se dostaneš do města, kde už vidíš ostatní hráče, můžeš jít do skupiny s tím kámošem a přijmeš zde nějaký ty úkoly. Ve městě je zároveň bedna, do které můžeš dávat své věci a mají k ním přístup i ostatní postavy. To znamená, že když ti padne lepší meč pro tvýho vara, tak si to prostě hodíš do bedny a časem si to vyzvedneš. Když už jsme u těch předmětů, některé předměty, co najdeš, nemají definované atributy. A to uděláš scrollem, jako to vidíš teď na videu. Tím pádem si to budeš moc i nasadit. Inventář ve hře funguje stejně jako ve skoro každý Diablovce. Čím líp to tam naskládáš, tím víc toho pobereš. Ve hře máš portály, který můžeš využít k tomu, aby si se teleportoval z prostředka mapy do města, prodal všechen loot a zase šel nazpět. Portál funguje i pro ostatní spoluhráče. Hra má zabudovanou možnost streamování, pokud si chceš s kámošem zastreamovat a Twitchi není problém, i když snad každý používá stejně OBS, takže to je celkem jedno. Myslím, že není co vlastně víc vysvětlovat, Path of Exile je rozhodně jedna z lepších her, která stojí za to odzkoušet. Každopádně to je všechno, co ti zatím prozradím, díky, že jsi zkoukl a zatím nazdar.